Čau lidi, vole, vítám vás v dnešním videa. Shortu. Nevadí. To je jedno. Short jako video. A co dneska vás tady položíme. Hele, vy mě začínáte hodně srát, i tady mě začínáte srát. Jakože já. Bye bye. To jsme vám říkali. Jedeme na máma. Jsme tady, bráškové. Já jedu. Počkej, já tě natočím. Oh my god. Ne, tohle bylo, tohle bylo úplně o ničem. Tady to je video o ničem, to je prostě video, mě to nezajímá, takže. Přesně, tak pojď mě natáčet, ať jedu. Jestli natačím. Tady to je prostě short o ničem. To je short, já to pojmenuju hřiště. 3, 2. Ty. Jakoby já si krásně já prý náš krásný díl. Oh my god. To je náš dortíček. Jo, to jsme udělali, my jsme našli totiž, nenašli, ale ECD spod, to stojí. No nevadí. Tak počkej, já ti natočím, počkej. To stojí, jak svině. Ne, já jsem se, ale na tomto. Jo, točím. Kámo, co to bylo? A teď mě natoč, jak jdu dělat toho. Teď to pojď podíváš ty. Ne, vidíš, jak je to studený, kámo, já vím, hele. Já jsem zimník. Tak. 3, 2, 1. Damn! Normálně, ty jsi o eskimáci normálně. Jdeme si dát. No dobré. Ale i dolovskou eskimáci. Dneska si s náma pohoupete. Jo, ano, správně, slyšíte. Jdeme na houpačku. Tak. Rozhoupeme vás. Počkat, ale dáme to takhle. Tak, teďka vás tady takhle položíme, ať si trošku jako vzpomínáte, když jste doma, úplně nevíte, tak tady máte. Jo. Spadli jste. Spadli jste, no. Hodně. Tak dobrý. Tak bye lidičky. Bye.